Vašku, jak pro tebe osobně to bylo dneska náročné utkání, když jsi do toho rozjetého vlaku naskakoval vlastně až na začátku druhého poločasu? Tak bylo to náročné, protože jsem dlouho nehrál, ale naštěstí jsem byl teďka se rozehrát za bečko, takže ještě dejme tomu, že to bylo dobrý, ale náročný, ale všichni musíme počítat s tím, že ta šance přijde a že se můžeme dostat do hry a musíme to zvládnout. A já jsem rád, že jsme dneska vyhráli za 3 body a že jsem do toho konečně naskočil. Jak to by osobně se hrálo na té umělé trávě? Tak ani jsem to vlastně nevnímal, neměl jsem čas nad tím nějak přemýšlet, prostě jsem musel do toho vlítnout a hrát. Vlastně mi to ani nepřišlo, že jsem na umělce, takže jsem nad tím ani nějak nepřemýšlel, nebyl na to čas. Říká, že to tady bylo paradoxně lepší, že si neměl ten čas vůbec se tím zabývat. Asi jo, vlastně šel jsem tam úplně s čistou hlavou, že prostě jdu ten zápas od Makada zvládnout a nebyl ani čas přemýšlet na tom, jaký je hřiště. Vlastně to všechno důležité se odehrálo během 9 minut, tak jak tuhle tu bláznivou pasáž můžeme říct, budeš hodnotit? Tak samozřejmě bylo to jak na houpačce, přišel jsem, bohužel jsme dostali gola, takže to nebylo úplně jednoduché pro psychiku, ale jsem rád, že jsme ukázali sílu a že jsme to vlastně hnedka otočili za chvilku a potom už jsme de facto skoro do ničeho nepustili, měli tam myslím jenom nějakou střelu z dálky a hlavičku, ale zvládli jsme to do vítězného konce a jsme za to rádi, ty 3 body jsme chtěli, potřebovali a máme je a teď už se můžeme soustředit na další zápas. Bude se vám i díky tomu vítězství líp regenerovat na to nedělní utkání proti Jablonci? Jo, tak samozřejmě chtěli jsme se naladit zase na vítěznou vlnu, protože jsme teď prohráli, ale otřepali jsme se z toho dobře a určitě s vítězstvím se líp regeneruje a líp se připravuje na další zápas. Teď nás čeká Jablonec a budeme chtít doma potvrdit další 3 body. Vašku, děkuji, gratuluju k dnešní výhře a hodně štěstí na neděli. Děkuji moc.